Nádherné kroje, tanec, zpěv a především dobrá nálada. To byly hlavní atributy dalšího ročníku folklorního festivalu Pardubice Hradec Králové. V rámci dvouměstského festivalu se na pódiích představily desítky folklorních souborů z celého Česka. Jsme moc rádi za pozvání, které přišlo, protože se neúčastníme pravidelně a předpokládám, že to je i záměr pořadatelů střídat pro obyvatele Hradce Králové a Pardubic festivalové soubory tak, aby ten festival každý rok byl jiný a co nejpestřejší. My jsme Valašský soubor písně tanců Radhošť z Rožnova pod Radhoštěm, to znamená, že naší náplní a to, co my ukazujeme, repertoár se týká valašských tanců oblasti moravsko-slovenského pomezí a jedná se o tradiční lidovou kulturu, to znamená písně, muzika i tance, které patří do naší oblasti, především do oblasti Rožnovska. Ať už jsou to tance figurální, ať už je to mužský taneční projev, anebo ať jsou to tance točivé, které jsou pro nás charakteristické. Pro účinkující je folklor životní cesta a mnozí tvrdí, že by bez něj nemohli fungovat. A co pro mě folklor znamená strašně moc? Strašně moc jsem měm 22 let a vedla jsem k tomu i své děti a teď už i moji vnuci vystupují ve folkloru a je to bezvadné. Poznala jsem strašně moc dobrých lidí přes folklor a prostě to miluju. Prestižní přehlídka přilákala i letos stovky návštěvníků. Kromě pódiových vystoupení byl připraven i bohatý doprovodný program. Stěžejní část programu probíhala v hradeckých Žižkových sadech a v podvečerních hodinách pak na Šrámkově statku v Pileticích.